Zdarec, Mike Godwin je tady, je pátek a já stíhám nepojmenovaný vlog, z čehož mám obrovskou radost. Dneska nebudu řešit zákony a novou implementaci balíčku, který má sedřít lidi z kůže. Absolutně ne. Je v tom neskutečný nepořádek, je kolem toho šílený zhon a šílený rambajs. Ale dneska budu reagovat na tři věci. Tři věci, které mě nějakým způsobem zaujaly. Úplně první věc. V jedné skupině jsem viděl takový postesknutí nad tím, jak se mi to machruje ze studiem. Pak jsem to i slyšel. Mě vadí, jak Godwin flexí ze studiem. Jo, to je pěkný hoši, že vám to vadí a tak dále, ale není to můj problém. A není to problém nikoho. Jasně, on to víceméně ani můj problém nemusí být, že vám to vadí, protože tohle to řešíte za mými zády, což je v pořádku. Ale aby jsme to uvedli na pravou míru. Peníze na mý studio jsem vám nesebral, ani vám je nedlužím. Nedlužím je nikomu. Nejsem kvůli tomuhle studiu zadlužený. Ani jsem ty prachy na to neukradl. Ano, možná z českých streamerů mám jedno z nejdražších studií, to může být, ale primárním účelem tohohle studia je vydělávat mi peníze. Fotím, natáčím, dělám produkci, dělám postprodukci, věnuju se kreativní práci s obrázkama prostě. To, že jsou tady světla na stream a tak dále, jasně, lidem je příjemný, když mi pošlo třeba donate nebo dají odběr, že to zabliká a jo, hej, bráško, díky. To všechno je strašně v pohodě. Ale nemám potřebu flexit. Nemám potřebu říkat, hej, já tady mám kameru, kterou ty si nekoupíš. Nemám potřebu vypichovat, mám tady kameru za 150k a ty si ji můžeš koupit taky, když si budeš rok odkládat. To nemám absolutně potřebu řešit. Jo, lidi za mnou chodí na streamy, ptát se na vybavení svého studia, na radu, dáme si spolu dohromady budget a řešíme studio pro ně. Ptají se mě zároveň, co mám ve studio já, jestli by se jim to vyplatilo to koupit a tak dále a tak dále. Prostě normálně řešíme funkční streamerský nebo produkční studia. Zvukovou izolaci, difuzi zvuku, zaznamenávání zvuku, zaznamenávání obrazu, práci se zvukem, práci s kde, čím. Takže to, že jsem se rozhodl natočit studio tour, kde jsem ukázal, kolik co stojí, bylo pro lidi, kteří za mnou chodí na streamy, aby viděli a aby si mohli udělat obrázek. A na druhé straně zároveň s tím řešíme, proč je zbytečný v rámci třeba jenom streamování rvat takový prachy do studia. Ale to není flexení, OK? A jestli to tak strašně moc vadí, tak se na mě prostě nedívej. Prostě jenom klikni o kanál dál. Další video. Jo, ale on je to podobný příklad, já když jsem reagoval na Lukášovo studio, já jsem ho nikde nezhejtil, nebyl jsem na něho zlej, nebyl jsem sprostej. A stejně se našli lidi, kterým to vadilo, přitom doslova, aby jsme Lukáš na konci svého studio touru řekl, dejte mi vědět, co si o tom myslíte. Měl jsem k tomu pár připomínek, ve finále Lukáš se podle těch připomínek zařídil, předpokládám, že to nebylo podle mých připomínek, ale obecně podle připomínek lidí, třeba to křivý pozadí a podobně, jo. A chodí někdo a směje se mu, podívej se na Godwina, jaký má studio, co tady natáčíš za brambor. A nebo já bych se měl sebrat a jít natáčet na něco jiného, třeba ideálně si vzít tak 10 let starou Logitech kameru, zavřít se do sklepa a dělat prostě takovýhle bramborový videa, nebo o co jde? Prostě o nic. Vadí vám to, nekoukejte na mě, nikdo vás nenutí. Nikdo vám přece nedal třeba na střelovačku hřebíků ke spánku a řekl, teď budeš koukat na Godwina, nebo uvidíš, nebo tady přibiju jak Krista. Chápeš? Prostě jenom běž o video dál a buď v pohodě. To je celý. Celý. Nestěžuj si nikde, nebreč, že ti vadí moje tvorba, že ti vadí tohle, tamto. No prostě na mě nekoukej. Já osobně, když potřebuji něco vědět, tak se i na toho Noida, i na tu mrkev kouknu. Sice z toho nejsem odvázaný, OK, ale když se potřebuji podívat na nějaký produkt, který třeba já jsem neměl, nebo něco řešíme na streamu, tak se koukneme i na tohle. Základ je, že někde získáš informaci, zbytek neřeším. Zbytek je mi úplně fuk. Další věc. Mám tady slečnu z TikToku, která se zaměřila na vapíky, strašně jí něco vadilo a měla s tím hrozný problém. Pojďme se na to podívat. Fakt si dávejte bacha na vapíky. Protože tohle je ještě větší svinstvo normálně než prostě cíka. Expertka. Víte co se mi stalo třeba z vapíku? Za prvý, ne že jako
se mi rozjelo astma. Já nemůžu prostě pořádně ani dýchat. Druhá už v pořadí. Já nemůžu dýchat. Jo, na denní bázi. A to už jsem přestala jako vapíky. A na ty denní bázi to zvládáš? Jako používat třeba tak 3/4 roku zpátky. A furt to tam je. Lidi z toho mají třeba bronchitidu. Jo, to je takový ty už jako extrémní případy. Ale taky jsem měla normálně z toho zánět jako na plicích. Kvůli vapíku. A teď jsem se dozvěděla, že prostě i ty nenikotinový prostě vapíky mají v sobě nikotin. Tohle je smutný, normálně. Tohle je strašně smutný, když to tak posloucháš a říkáš si, nevím, jestli je to joke, parodie, nebo jestli je to zaplacený. Takže prostě vy si myslíte, že nebudete závislí na tom, ale budete. A nebo když už teda máte ten vapík s nikotinem, tak tam je ta dávka tak vysoká, že prostě vy na tom jako musíte být závislí potom, protože... Jo, musíte. Protože tam chápe ta holka vůbec... Mě by zajímalo, jestli tahle ta holka chápe, o čem mluví, protože tady je jeden důležitý fakt. Inhalujete tolik toho nikotinu, že prostě není možný, abyste na tom nebyli potom závislí. Prostě fuj. Není to možný. Jako, to je přesně ono, chybí slova, tak jako... chyby vyjadřovací schopnosti, ale co je dobrý na 99% na váš nátlak, to video z TikToku zmizlo. Za což vám obrovský gratuluju. Byl jsem na to upozorněný na Facebook Messengeru, děkuju za tohleto a děkuju zároveň s tím vám jako komunitě, že takovýhle video zmizlo, protože slečna bez argumentů a když už nějaký argumenty má, tak je to absolutně scestný a je to úplně prostě postavený na palici. Si asi myslela, jo takhle, asi si myslela prostě, že nějakým způsobem bude hrozně zajímavá. Ale s tím už tady byla satnady. Moje plíce zapomněly dýchat, ale té jsme to odpustili, protože se na ní koukáme v kleši a jak by řekl Kudlanka, tam mi to sluší. Dobrý, hele takhle. Já jsem pro osvětu mezi nezletilými, aby nepoužívali vape. Že je to prostě zbytečný. Pomůže to nějakým způsobem? Bude to mezi těma nezletilýma fungovat, když jim to budeš vysvětlovat? Ne. Čím víc jim budeš tvrdit, že na vapíku budeš závislej a že vapík je jedovatej a bla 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 bla. Tím víc to budou chtít vyzkoušet. OK, normální debata. Nekuřte. Nevapujte, nepijte alkohol, neberte drogy z jednoduchého prostého důvodu, dokud jste nezletili, ale přišlo do nějakých 21, plus minus do 22, 23, záleží na metabolickém věku, na vyspělosti organismu samotného, ale prostě docela dlouho se vám celý organismus vyvíjí a je zbytečný ho zatěžovat, je zbytečný mu ten vývoj stěžovat a je absolutně zbytečný víceméně kazit si zdraví tím, že si myslíš, že flexíš. Že prostě je to hrozný swag, ale ve finále není. Jo? A ve finále za XY let toho budeš litovat. Takže, hele, moje, jakože, řekl bych, zbožný přání by bylo, aby si tihleti kluci a dívky a kluci a holky a kluci a prostě všichni dohromady 18 minus vzali po naučení od těch starších, což se samozřejmě nestane. Ale je to tak prostě. Byl bych strašně rád, kdyby si vzali po naučení a řekli, hej, brácho, nešel jsem do toho a jsem rád. To je swag. Odolat vábení sraček, jo? Místo toho bejt státní lumík a skočit ze skály. To je celý kouzlo. No a ještě tady mám jednu takovou zase pro změnu kuriózní a méně příjemnou záležitost, která nevím, jestli se vám bude úplně líbit, a jestli z ní budete nadšení, ale je to evropská politika. I just left the room where we had the negotiations about the digital identity. Právě jsem opustil místnost, kde jsme vyjednávali ohledně digitální identity. Zatím super. Překvapila mě tahle věta. And I have bad news. Mám špatné zprávy. The member states and the European Parliament came to an agreement. Došli jsme k vzájemnému souhlasu. That means that probably not far from now, což znamená, že nejspíš v blízké budoucnosti digital identity will be a fact in the European Union. Bude digitální identita faktem v Evropské unii.
A já si říkám, jak, počkej, proč je to jako blbá zpráva, špatná zpráva. Right after this agreement, Commissioner Breton said, now we have the digital identity wallet. Takže hned potom, co měli nějaké nezhody, dali to dohromady, tak řekli tak, a teď máme peněženku digitální identity. We have to put something in it. Musíme do toho něco dát. And what he meant was the digital euro. A co tím mysleli, je digitální euro. Takže jako sorry, ale místo digitálních dokladů všech, občanka, řidičák, zbroják, očkovací průkaz, maturitní vysvědčení, doklady o vzdělání, prostě absolutně všechno, co by tam mohlo jít narvat, co bys kde kdy mohl jak potřebovat, rodnej list, blablabla. Jo, prostě veškerá tahle ta tvoje obrovská identita pod jedným obrovským digitálním zámkem. Also known as the central bank digital currency. Bychom jako měli mít digitální identitu svázanou s centrální bankou pro digitální měny. Skvělý. Já doufám, že tohle je nějaký hoax, jo, nebo něco, protože to mně přijde úplně praštěný. Pozadí jde nafejkovat, hluk jde nafejkovat, všecko jde nafejkovat, jo. Jestli by tohle toto měla být pravda, no tak potěžkoště. And this is a very bad development. They all... To je velmi špatný vývoj. Promises not to make this connection. Protože hele, v rámci centralizace by tohle toto fakt bylo zlý. Jo, v rámci vašeho soukromí slibili nám, že nás neodpojí. And even a lot of experts, privacy experts and security experts want also... Všichni, nebo ne všichni, spousta expertů na soukromí. So last week this is a very bad idea. Říkají, že je to velmi špatný nápad pro naše soukromí a pro naši svobodu. For our privacy and our freedom. And still this digital identity is pushed through. But it's not too late. Dobrý, máte napsat, furt se protláčí ta digitální identita, máte napsat svýmu zástupci Evropského parlamentu a říct, že protestujete a podobně, jo? In the plenary. So what you can do, send your MEP from your member state an email and tell him or tell her that you are against this tool. Já jako nejsem schopen za tohleto dát ruku do ohně, že to je 100% legit video. Jo, nejsem. Každopádně, hele, digitální identita, kde budu mít všechny doklady pěkně pod minimálně bionickým zámkem, jo, zašifrovaný, zabezpečený, je pro mě skvělá. Nemusím sebou už nosit vůbec peněženku. Platba kartou, ukázka dokladů, chápeš? Klikneš si, jo, potvrdíš, který je to úředník, zobrazí se data, na který ten úředník má právo, NFC čipem se přenesou. To je hrozně cajk všechno, tohle to je jako celkem dobrý. Ale centrální banka a digitální euro by znamenalo strašně moc špatného. Jo. Vynecháme nějaký skóre, nějakou kredibilitu, kde kdyby si chtěl bydlet, ale nebyl bys ten vhodný, správný občan, tak prostě nedostaneš úvěr na bydlení. Něco se stane a prostě máš stoplý všechny platby, což se může stát teda jako i v dnešní době, ale to musíš být hodně nešťastný člověk s hodně moc průserama, aby ti stoplý účet, obstavili účet a tak dále, jo. Ale v rámci celé Evropy by to bylo fakt jako taková kontrola, takovej drobnozor, takovej jako hodně velký bratr s kukátkem, což mě osobně by se nelíbilo a zrovna docela jsem proti takovémuhle postupu. Ale samotná třeba jako idea digitalizovaných dokladů se mě strašně zamlouvá. Obrovsky. To by bylo skvělý. Fakt jako nemuset sebou tahat doklady, máš sebou prostě telefon. Když ti někdo štípne telefon, nepřicházíš o to, je to prostě zašifrovaný a na dálku si ten telefon totálně blokneš, zrušíš ho a čau, konečná. Jo. Toto je takový strašně zajímavý video, u kterého bych chtěl, abyste se podívali sami, jestli je to pravda, o čem se hlasovalo,
jestli je něco takového legit a dali mě o tom vědět. Na mě to baflo na Instagramu, když jsem si ho projížděl asi 5 minut před natáčením, řekl jsem si, OK, dám vám o tom vědět a byl bych spolu rád, kdybychom se podívali, jestli je to legit, jestli je tohle toto fakt, jakože centrální digitální euro a podobně. No a tak. Takže trošičku konspirací, kdyby náhodou, jo, tak trošičku něčeho nepříjemného a možná trošičku konspirací do toho, OK? Mějte krásný víkend, mějte se co nejlíp, nehroťte, buďte úplně v pohodě, hele, začátek nového roku a neblázněte, jo? Buďte totálně v klidu. Kdo vás nebaví, na toho nekoukejte, je zbytečný si krákit život tím, že ho budete hejtit. Kdo vás baví, toho pochvalte a pošlete mu třeba na kafe. Ať je to mrkev, ať je to Fatty Pillow, ať jsem to já, ať je to Noid, ať je to Fyzikru, prostě absolutně kdokoliv. Máte ho rádi, mějte ho rádi, nemáte ho rádi, neřešte to. Jo? Já osobně, když brouzdám po televizních kanálech, taky neházím dál káž do televize, když mi tam nějaký kanál nevyhovuje a nepíšu vyhružný dopisy třeba na poskytovatele digitální televize. Co my to máme? Máme Teli, tak jim taky nepíšu vyhrušný dopisy, co to tam pouštějí po tom internetu, v tom jejich signále, co to je za hnoje, jak si to dovolujou. That's all. Odebírat, lajkovat, sdílet tady na YouTube. Budu za to obrovský moc rád. Přijďte za náma live na stream na Twitch, pokecat si, zasmát se, pobavit se, zeptat se na cokoliv potřebujete. A čeknout mi kofi. Za každou podporu budu neskutečně vděčný. Mějte se krásně, já vám přeju pěkné ráno, pěkné poledne, pěkný večer, podle toho, kdy na tohle video koukáte. Užívejte si život. Rozmazlujte, jsem se lekl, že nenahrávám, ne? Fuj, rozmazlujte se. Hlavně buďte zdraví a buďte v pohodě. Zatím čau.